Dámy a pánové, chlapci, šátka, kermisáci a lišáci, už jen 3 dny do Katovské poutě. Pojďme se podívat na současný stav a na pomoc jsem si za jako vždycky Lukáše. Nazdar. Čau. Tak. A buďte se pořád složení. Přijel nám novinka letošního roku, je herní stánek o velký plešový medvědy. Booster máme dokončený. Tady je připravený potom to pro malý řetízák. Tady nalevo zase máme stánky a střelnice. A tady se dokončuje Loch Nesska. Uvolu na parku Duchoň. Tady máme šampiona minulého roku z Loch Nessky. Půjdeš letos na Loch Nessku? To je jasný. Tak jo. A jdeme dál. Tak ještě jedno Loch Nesska. Vedle simulátor Duchoň taky. Dokončená bobová dráha. Lagron. A tady lavice stále čeká na stavbu. Tak, tady se akorát dokončuje Joker Dance. Vedle je autodrom Top Gear. Tady máme střelnice. Tady nová dětská maneš a vedle stará dětská maneš. Tak a tamhle vzadu akorát posouvají slony Dumbo. Tak, autodrom, ještě jednou. Tak, stánek Bubble Magic, nově přimalovaný. My máme složené trampolíny Avengers, Staubert. My máme stánek s občerstvením. Vedle. Poplezem. Tak, dětské houpačky. Ještě jeden řetízák. Ten malý dětskej. Tak. A když se bude teď stavět Technopower? Náš favorit. Ano, ano, náš favorit. Tak, příprava Dumbos. Hej, dokončenej řetízák Euroflyer, 35 metrů. A tady se připravuje na stavbu nástupiště zvonková dráha. Tady máme gondoly pro zvonkovou dráhu. Tak, hop a horní autodrom. A tady se bude teď stavět dětská dráha, autíčka. A ještě jedny houpačky. Tak. Tady Xtreme připravený na stavbu. Tak. No a tady už máme, bude se dokončovat kolo Eurowheel. Od kočky. Tak. To bylo z natáčení všech, z příprav, víc videí už nebude, budou videa první den. No a my se na vás budeme těšit. Klatovská pojď 2023. Mějte se. Doražte. Čau. Und ich sag, heute ist so ein schöner Tag. La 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 la. Heute ist so ein schöner Tag. La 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 la.